Do Chlebičova se po nucené přestávce navrátila oblíbená akce, určena zejména malým čtenářům. V prostorách obecního úřadu v Chlebičově, kde je také sídlo naší chlebičovské knihovny, probíhá Noc s Andersenem. Nám vychází letošní rok, jakoby 10. jubilejní, kdy jsme začali Noci s Andersenem pro děti pořádat. Dneska se k nám dostalo 15 dětí. Chlapci a děvčata se v prostorách knihovny i obecního úřadu věnovali připraveným tématickým aktivitám společného jmenovatele. Na mnoha stanovištích čekali na účastníky připravené úkoly, provázející děti kouzelným světem pohádek. Nechyběly úkoly procvičující bystrost a postřeh. Děti dneska budou luštit nějaké kvízy, budou hledat, jestli znají večerničky, takže budou luštit ty názvy těch večerničků. Budou mít šifry, všechno to bude vázáno na Josefa Ladu a na jeho obrázky a na jeho tvorbu. Věřím, že si taky budeme moct pustit film, ať už to bude Kaňka do pohádky, anebo nějaká jiná pohádka na motivy Josefa Lady. Důležitá byla i vzájemná spolupráce. Velmi oblíbené je přenocování a také letos se na něj děti už dlouho dopředu těšili. Ráda bych poděkovala tímto, že můžeme tyhle ty akce pro děti pořádat, protože jsem ráda, když knihovna může fungovat i v takovém tom jiném režimu, v tom volnějším, kdy ty děti si můžou zařádit. Ale byla jsem strašně moc ráda za to, že paní starostka nám umožňuje, abychom tady využívali tu budovu obecního úřadu, protože přece jenom je to obecní úřad, není to jenom knihovna. Noc s Andersenem je celorepubliková akce a naše knihovna se zapojuje pravidelně. Za to všechno, za veškerou organizaci, přípravu vděčíme paní knihovnici, inženýrce Zuzaně Mošové. Ještě jednou velké poděkování pro ní a také pro děti, které se zúčastnili, protože myslím, že se všichni náramně baví a o to jde. Z Chlebičova Radana Doležilová.